jsme točili Já jsem trpěl. Jako figura? Ano, jako v roli. Já jsem nesmírně trpěl, protože to, jak známo, točil režisér Filip, František Filip, a to je takový, no, mírně řečeno, dobráček prostě. Aha. My jsme si vymýšleli takové různé věci, aby jsme to taky vydrželi celý ten rok spolu, protože to, jak si vydržet, být, mimo pracovat. Mimo vydržet s někým, no, to jsem právě chtěl říct, že tak. Je to jako v životě, že jsou s tím vždycky problémy. Tak jsem to čekala. A tak si jednou Franta Filip na mě vymyslel tohle. Točil se záběr, točila se scéna v Boudě, v divadle Bouda, ano, teda. A já tam sedím s Márinkou, asi nějakou se vedle mě, a sedím tam na takové solce, takové lavici. Ano. A Franta Filip si vymyslel, že nechal vydlabat v té lavici asi takhle velký kus, takovou díru, že tam byla jenom taková malinkatá folie. Postavil pod to dvě veliké svíce, které sám zaplatil, což je u něj obvykle. Je, to pomluvám. A když se točil na ostel, když prostě byla klapka, kamera a tak dále, tak Honza Třiska, který seděl za mnou, to zapálil. To jsi nevěděl. To jsem pochopitelně nevěděl, že všichni ostatní to kolem věděli. Tak je připravený už na ostrý záběr. Ano, já teď takhle sedím, kamera mrčí, že jo, tam jako dělám, jako že za nic se neposlouchám, poslouchám, najednou cítím, že pode mnou něco hoří. Tak mě to všechno došlo, že to udělal Franta Filip, bylo mě všecko jasný. Ovšem, co teď s tím páš, to začalo čím dál víc pálit, ta... Já vím, to všichni víme. Ta lavice. Ta lavice? Ano. A já už to nemohl vydržet, ale říkal jsem si, vydržet to musíš, musíš to vydržet, páš, jim to nemůžeš jako zkazit, a ovšem, bylo to skutečně na mále. V okamžiku, když už jsem chtěl zařvat a utíst, teda aspoň nebo do kyblu s vodou, ano, stanu, ne, tak v tu chvíli zařval Franta Filip, stop! Nebo mě uhoří. Nevydržel s nervama. Nevydržel s nervama, sám si to vymyslel. Ano, ano.